lidi, pardon. Ono mi to spadlo. Tak já jsem načet novou hru. A asi budu si dneska muset hrát s editačním programem. Po dlouhé době. A on má klona, já jsem si to nevšiml. Chtěl by si to stáhnout do Fortnite hudbu, když umřeš, jakoby, chápeš? Hej, já mu nahažejme ho. To byla zbytečná aboj. Tady. Co si někoho jiného? Lidi, a jestli půjdu komentáře, tak prosím. Pište otázky, nebo v jaké hry byste chtěli videa. Ještě vám dám do karty. V kartě bude odběr na Brabčáka. Taky. Já to vidím. Počkej, já ti vyberu. Pište do komentářů, co si příště super zlo mám vzít. Kromě 20. Tak já vyberu. Počkej, na kolika co máš jako čet. 17, já bych asi vzal tohle. Jelikož mě tady to, ten brouwer ve sbírce ještě chybí, tak poprosím Supercell, ať si ho vezme. Ta Berťu. No tak nic, jdem takhle. No tak jdem hrát. Ona ní tak hrajeme s Jackinou. A to mě došlo taky, brzo. Easy. It is not easy, but it is and is very hard. Yes. I don't know. Ani přesně tak dnešní video nebude moc dlouhý. Stejně to do zítra vyjde, nebo ještě dneska to vyjde. Jsme plnoletý. Ty se ke mně přijel, ne? No i když já vám nemám co to jet. Jsme malí děti. To mě zaseklo.
No, já to nedám. Easy win. Good game. Všimla jste si, že trošku vydávám víc, jen pro šilinku. Nevydávám maximálně ní. Já ho nevěřím, že mi to nevěří. A nebo taky mě. Komu? Víš, co mi stalo? Radši bych... Hej, prosím, v mých videích neříkej slovo tyk. Jo, ej, box, nic tady v tom, až na 14 500 pohárku, nebo tady v tom nic. To nedáš. Myslíš, jo? Ne, se bude vymaxovaný hlavně. Vždycky, když budu mít těch, nevím, 20, teď dokud mi nepadne nový brawler, tak nebudu otevírat, potom otevřu, potom ho nevymaxu na 20, nebo bych je mohl na 35, no. Okay. Prosím, dejte like na tohle video. Jestli dáte 50 lajků do... jestli dáte do... A kolik má a dáte... Víš, že jenom slyšej. Dejte aspoň 50 lajků. 50 tisíc odběratelů nemám ještě. Ani tisíc, ale to bude 50. Dejte 50 lajků a ta 20 lajků a bude další video z BSK. Tohle bude podle mě win. Jestli bude druhý místo, nevadí. Do zóny. Ještě jednu hru. No, protože mi chybí do El Primo na 20. Kolik má? 5.
Ja to video zrýchlim, aby bolo kratšie radšej, co? I když ne. Má. Nedivte se, že dneska už je druhý video z BSK. Jo, ani z shopu nemůžu otevírat čestý. Musíš si otevřít. Nemusím. Takže ty tu pěnu promeškáš do shopu. Jo. Jo, v pohodě natáčím. A ono už je 22 hodin. Jako hrám tady do sladem. Jsem se rozehrál teď. Nemohu. No, chcete každý den 5 videí, tak dejte takových 20 lajků. Už se nebudu opakovat, děkuji. Tamhle dvě česty mám. Mě zaujím mega moc. To a mě, myslíš, že já to dám? Já bych teda to přešel, že máš děti pohled. Víš, a jsi silnější. Já v mapách mám na 1200 kolik. A to je to. Budu čekaný. Už mám to bez potřeba pro tebe. Já mě jí a budu tady už nahrát. Můžeme dát takové druhé místo. Třetí zase. Nejhůř druhý. Třetí. Jestli druhý. Třetí. Jo, abych neměl 20, co? Abych to měl na 10. Jsem super, no. Tak tohle jak mám dát? Tak jsem na něho chodit.
mám skočit. Nice. Vlítala si něco? Nic. Momentálně v té jistá jedna. Takže teď u mě na řadě šilina. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr. Uvidíme se zítra. A ještě si dáme jednu hru. A potom se rozloučíme. Já si sundám z telefonu kryt, protože já mám už krvařený. Asi se v příštím videu půjdeme v gaming módu, aby nám nechodily zprávy. Já už je mám. Já taky. Epite. Proč si používám tady, kde bude vyčerpaný? Tady někde bude pod... I se vím. 12. Takže už mám otočený mobil na tuhle hru. A že celou hru budu mít otočený. Já to už hraju celou dobu. Snad to zahraju dobře. A kvůli tomu dejte lajky. Prostě jo. Dám to úplně dobře, že jo. A asi nevím, co dělám. Řekni mi, prosím, v jaký situaci jsem. Jo, tak to nejsem úplně. Já nevím, jak hraju. Já už mám naučený, kde je co. Cože?
Tady není kam. Na tuhle hru dáme aspoň druhý místo. Mně se přehřívá procesor u telefonu. To co bylo? Jdem do hlavy. Tak dáme ještě jednu hru, ať mám 300 pohárků. Si to vezmu asi na spajka. Nebo na někoho, na Alpers Primo. Když já mám asi 3, můžu upgrade na 9, ale nemám na to goldy. Bo 2 setiny. Kámo, to ten... Jo, kde jsem, když tak? Naviguj mě. Já nemůžu přepomnět, krova. Rok z 6, já už je to tohle fakt nešlo. Chápeš to? To nenechá nikomu z jiného. Můžu si ten displej už odložit. Otáčím. Tohle je můj dobrý. No. Ne. To nemůžu. Tak já si vezmu Airbita. Tak, tohle by dneska ode mě bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, zvoneček a uvidíme se zítra, čahoj.